Ještě jednou dobrý den, moje jméno je Michal Plíšek a dnes vám představím Enicet a práci s ním. Podíváme se také na novinky Enicetu Finventor 2018 a ukážeme si podložení DVG výkresu verzi 2018. Nejdříve si tedy řekneme, co je to Enicet. Enicet je nový asociativní import CAD dat ze systému CATIA, SolidWorks, NX, ProEngineer a Alias umožňuje zachovat připojení k vybranému souboru. Importovaná geometrie v aplikaci Inventor se aktualizuje při změnách modelu. Enicet se prvně objevil v verzi 2016, no a v dalších verzích se rozvíjí. Nová možnost tedy uchovává odkaz na vybraný soubor, který nám umožňuje sledovat a provádět aktualizace při změnách modelu. Pokud budou po importu souboru provedeny změny v příslušném produktu, tak tyto změny se projeví v souboru aplikace Inventor. Pro tyto úlohy byla přidána i podpora zpracování více procesů současně a to umožňuje, aby aplikace Inventor efektivněji používala dostupný hardware, ve kterém je spuštěna. Výsledkem je tedy vyšší výkon při práci se soubory z jiných systémů CAD. Nyní pustím video a pokusím se vám popsat, jak funguje. Máme tedy načtenou sestavu, do které budeme chtít načíst sestavu, podsestavu z jiného CAD systému, v našem případě SolidWorksu, takže vidíme koncovka SLD.prt. Můžeme při načítání modelu ze SolidWorksu, můžeme tedy říci, jestli chceme načíst těla nebo jaké chceme načíst díly a můžeme dál zvolit, v jakých jednotkách bude sestava načtená. Sestava se nám vloží do inventoru jako odvozená. To znamená, že pokud my máme načtený nějaký odvozený díl, my nevidíme jeho historii, to znamená, že my nevidíme prvky, kterým byly dané díly například vytvořeny. To znamená, nevidíme rotaci, vysunutí, rádiusy, úkosy a tak dále. Je to pouze odvozená součást. A s danou sestavou my ale můžeme úplně běžně pracovat, jako pracujeme se sestavou inventoru. A můžeme tedy sestavu vazbit, můžeme vazbit, vykládat spoje a další věci. Můžeme například řídit, jak si nyní ukážeme, můžeme řídit dané vazby. To vše nám funguje. Takže pokud budete chtít přejít z nějakého jiného CAD systému na Inventor, můžete využívat vaše stará data nově v Inventoru. Je to zcela bez jakýchkoliv problémů. Dál ještě ukázka, že můžeme kontrolovat i kolize. Dál vám ukážu, jak funguje Enicet s aktualizací. Takže máme načtenou sestavu a v ní odvozený díl, který my přejmenujeme. A co se stane po přejmenování? Vidíte, že v Inventoru k odvozené součásti se nám vlastně přidá ikonka blesku, která nám říká, že se s tou původní komponentou nebo s tou původní sestavou něco děje, něco se v ní změnilo, něco se v ní upravilo. A pak pouze stačí dát v rychlém panelu aktualizaci a díl se nám aktualizuje do inventoru a asociace zůstane neporušená. Pořád se to odkazuje na ten daný soubor. Takže vidíme, že práce, to propojení nám funguje. Podíváme se dál, jaká je novinka v Inventoru 2018 a jaká je novinka v Enicetu. Opět se tady přepnu do videa. Vpravo
Ve videu vidíme, že máme načtenou verzi 2018, vlevo máme načtenou aplikaci Autodesk Inventor 2017 R4 Update, takže novinkou ve 2018 je to, že můžeme načíst data z novějšího produktu, takže v našem případě verze 2018 do verze 2017 R4, a tedy data z vyšší verze do té nižší. A pokud bychom chtěli načíst data do verze například 2017 R2, tak nám to nepůjde. A tato funkčnost je až od verze 2017 R4. A vpravo vidíme na obrázku, který tedy díl ve verzi 2018, který načítáme přes Anycat do verze 2017 R4. A díl se nám vloží jako odvozená součást a dál s ním můžeme pracovat. Zase se nám vloží jako odvozená součást, odvozený díl, takže nelze pracovat s dílem nebo s prvky toho dílu, je to pouze odvozená součást. Pokud my změníme nějaký prvek, například odebereme díru nebo změníme rádius, tato změna se nám i hned projeví i v té nižší verzi 2017 R4. Zase se nám vloží k odvozené součásti blesk a když dám aktualizaci, změna se nám propíše do té sestavy, do toho dílu odvozeného přes Anycat. Takže to bylo k Anycadu a k novinkám Anycadu ve verzi 2018. No a nyní se podíváme na odvození nebo podložení DVG výkresu v Inventoru 2018. Přepnu se tady do Inventoru. Tak, v Inventoru máme načtenou sestavu, do které budu chtít něco podložit nějaký DVG výkres. Já si tady přepnu na prioritu součásti, vyhledám si tuto podsestavu ve stromu, dám si otevřít, tak do této sestavy já budu chtít načíst DVG výkres. Dám tedy napravím tlačítku myši, dám umístit komponentu, vyhledám DVG výkres, takže DVG, zobrazím si všechny soubory a vložím DVG výkres. Vyberu rovinu, na kterou se má vložit výkres, a vyberu bod. Podloží se mě DVG výkres, no a já ho budu chtít přemístit například sem a vytvořit z něho nějakou součást. Rozkliknu si tedy středový bod a odmažu vazbu. Překliknu si na sestavení a spoje. Tak, vytvořil jsem spoj. A dál budu chtít vytvořit náčrt. Takže otevřu si díl, dám zahájit náčrt a vyberu rovinu, na kterou budu chtít promítnout DVG geometrii. Označím, mám promítnutou DVG geometrii a dál s touto geometrií já mohu pracovat, mohu například vytvořit díl, takže vysunu a mohu takto dál pokračovat a vytvářet pomocí DVG geometrie podložené nějaké úpravy. Dal bych vás rád pozval na školení, které se budou konat v Brně, Ostravě, v Praze, takže pokud vás více zajímají novinky Inventoru 2018, rád se s vámi uvidím na některých z našich školení. Více informací najdete na stránkách, které vidíte na obrazovce, nebo na telefonu 841 111 24.
A to je z mé strany dnes vše a pokud máte nějaké dotazy, rád vám je zodpovím.